Rodeo Stihl Burgess jsme si tady už představovali. Je to taková velká, robustní, vojenská klasika. Na tom noži celkem nic nevymýšleli. Udělali nůž. Linerlock s fliprem i s kolíčkama. Čepel D2. My jsme si tady představovali na černěnou verzi, tato má černěnou čepel. U D2 se to celkem hodí pro její nedokonalou korozivzdornost. Ale dá se i tak ošetřit a udržet, i když je nečerněná. Ale ten nůž má vysloveně vojenský ráz. Takový vojensko-outdoorový a tam ta černá vždycky patřila. Žádný hdcčko do města to rozhodně není, je to kus železa a G10.